Pánské multifunkční hodinky Casio. Tento precizní japonský strojek je umístěný v ocelovém pouzdře s kovovým tahem, patentní sponou, zajištěnou pojistkou, ocelovým zadním víčkem šroubovacím a předním minerálním sklem. Tyto hodinky jsou vodotěsné a testované na tlak 10 barů. Uvnitř je hodinový strojek poháněný akumulátorem, který je dobojen za pomoci solární energie přes přední číselník. Stav nabití akumulačního článku můžeme zjistit za pomoci sekundové ručky při stlačení spodního tlačítka, kdy ručka přijede na jeden ze tří indikátorů nabití, nízké, střední nebo plné. V hodinkách se nachází klasický hodinový strojek, který nám ukazuje za pomoci hodinové, minutové a centrální sekundové ručky. Dále je zde číselník 24-hodinový, kde ručička oběhne jednou za 24 hodin. Najdeme zde i okénko pro datum. Malá spodní ručička nám zde ukazuje i názvy dne v týdnu. A dále zde najdeme funkce jako světový čas, kdy si můžeme nastavit v jiném časovém pásmu čas, který budeme používat. Další funkci je funkce stopek. Se nám ručičky srovnají a můžeme použít hodinky na stopování. Opětovným stlačením zastavíme, spodním vynulujeme. Ještě tu máme funkci odpočtu, kdy si můžeme nastavit různou dobu odpočtu, to za pomoci šroubovací korunky. A opět horním tlačítkem stlačíme a čas se odčítá. Zastavíme a vynulujeme jako u stopek. Další funkce alarmu, kdy si můžeme nastavit čas na buzení. Sekundová ručka nám zde opět ukazuje jednu ze dvou poloh, jestli zapnuto nebo vypnuto. Při stlačení tlačítka a signálu dvou pípnutí se nám hodinky vrátí do běžné polohy a ukazování času.